Čerstvě vytištěný nový katalog Hydraulika 2018. Zákazníci Prillinger mohou očekávat o téměř 1800 dílů rozšířený sortiment pro výměnu anebo nahrazení opotřebených dílů v oblasti hydrauliky. Novinky v rychlém přehledu. Nově nabízíme ocelové pozinkované nebo poniklované armatury firmy Stauf anebo z nerezové ocely firmy Volz. Měřící přístroje pro optimalizaci měření pro pracovní tlak, tlakové špičky, teplotu média, průtokové množství a otáčky. Hydraulické malé agregáty v kompaktním provedení s pracovním tlakem do 300 barů. Originální ventily Bosch s mechanickým nebo elektronickým ovládáním stejně jako pumpy. Náš hydraulický sortiment byl rozšířen o nové hadice od Alfagoma, stejně jako o ohnivzdorné ochrany hadic. V oblasti nejběžnějších lisovaných armatur jsou nyní k dispozici pro výrobce ve velkoobchodních baleních. Plánujeme velké rozšíření v následujících oblastech. Rychlost spojky a prodloužení. Nové multi-couplery Faster, nové typy válců s kloubovou hlavicí s maznicí. Traktorová zubová čerpadla a originální čerpadla od Bosch nebo alternativních výrobců. 7 nejdůležitějších typů rotátorů od výrobce Finn pro oblast zemědělské a lesnické techniky. Filtrační agregáty na servis a filtrování hydraulických olejů, akumulátory tlaku, analogová průtoková měřidla a 5 nových chladičů oleje. U vzduchotechniky bude nabídka rychlospojek a bezpečnostních rychlospojek, pistolí stejně jako hadic, válců a ventilů masivně rozšířena. V oblasti vodní techniky nabízíme rozšířený kvalitní sortiment značky Geka, vodní hadice a hadice pro profesionální použití. V kapitole centrálního mazání nabízíme nové přírůstky jako Pico centrální mazání s inovativním řízením Tronix, stejně jako nový progresivní rozdělovač SX1. Tuto kapitolu uzavírá nová oblast techniky olejového mazání. Katalog Hydraulika 2018 si objednejte u našich spolupracovníků nebo je k dispozici v zákaznických centrech firmy Prillinger.